Zdravím vás, kamarádi. Já se jmenuji Marek Chlíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace. Co jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat? Já jsem před pár týdny vydal video. Asi 40 sekund to mělo. Jsme potkali zmí na silnici, snažili jsme se ji zaplašit, aby ji někdo nepřejel. A na základě toho jsem dostal dost otázek ohledně zmí, jak se chovat při nějakém setkání. A tam šlo hlavně o to, že já jsem tam chvilku diskutoval v těch komentářích a napsal jsem, že mě už jako dvakrát zmije uštkla, že prostě to nic nebylo. A to přišlo taky hodně dotazů, jako jestli je to teda nebezpečný, to zmí uštknutí a co dělat nebo nedělat, jestli vůbec něco dělat. Já tady tohle video vůbec nemám připravený, takže spíš bych chtěl říct jenom nějakých pár svých pocitů. Jo? V žádném případě tohleto video neberte jako návod, jak ošetřit nějaký zmí uštknutí, jo? To vůbec. Ale zhrnu nějaké svoje poznatky z té přírody, které s těma zmíjema mám. V první fázi teda řeknu, že jsem byl uštknutý dvakrát. Jednou se mi to povedlo, že jsem prostě něco zvedal v lese normálně na zemi, jsem sbíral, už ani nevím. A dostal jsem se velice blízko ke zmí, která tam prostě byla, dělala vlastně nějaké svoje záležitosti. A holt jsem překročil nějakou tu bezpečnou vzdálenost a ona mi uštkla do ruky. Byla relativně malá a ten kontakt to byl mžík skutečně. Já jsem ucukl rukou, ona zase ucukla zpátky a ani jsem se nestihl leknout a prostě bylo to. Chvilku jsem to nějak mentálně řešil, byl jsem v tom lese sám, v podstatě jsem přemýšlel, co budu dělat. Díval jsem se na ten prst, ten teda začal bolet, otekl během asi 10 minut. Bylo to úplně srovnatelný, řekl bych, jak to uštknutí, tak i ten následný pocit, jak když vás píchne včela do určitého místa. Žádná větší bolest nebo tak, a tam bylo dobrý, že vlastně jsem se nějak nestihl ani bát. Takže jsem chvilku seděl, popřemýšlel jsem, začal jsem si balit v klidečku věci, že jakoby půjdu pro tu pomoc. A nedělo se nic, prst mi otekl, ruku jsem měl takovou méně pohyblivou tím otokem a čekal jsem 10 minut, čekal jsem půl hodiny, čekal jsem na nějaký anafylaktický šok, jestli se nedostaví a nestalo se nic. Měl jsem prostě oteklý prst a tím to víceméně skončilo. Takže jsem ani nikam nešel do žádné nemocnice, byl jsem prostě v pohodě nebo tak. Na základě nějaké téhleté záležitostí jsem se těch zmí přestal bát úplně, což byla chyba. A přestal jsem na ně dávat pozor, protože jinak jsem v tom lese skutečně jako dával pozor. Díval jsem se, kam šlapu, díval jsem se, kam sahám. A není to prostě jak v džungli, kde vás může překvapit kde co. A kde taky lidi existují úplně v pohodě bosky a sbírají tam klestí a já nevím co všecko. A tak jsem si říkal, že v tomhle českým lese, v podstatě v té československé přírodě se není čeho bát. Druhý potom uštknutí bylo taky při táboření, chodil jsem po tábořišti, stoupil jsem do takového nízkého ostružení a něco mě teda píchlo, ucítil jsem takovou hodně bodavou bolest. To už teda byla větší bolest než do té ruky a skutečně vlastně v tom ostružení byla zmije. Já jsem měl to štěstí, že jsem stoupil přímo k ní a ona prostě už, to bylo překročení té vzdálenosti, kterou byla ona schopná tolerovat, takže mě kousla do lítka. Ta bolest byla o dost silnější, než když bych to srovnal třeba s bodnutím včely, s tím máte asi všichni zkušenost, do toho lítka. Víc jsem se lekl a říkám, ach jo, zmije. Všichni na mě koukali, jako je, tak co, teď pojedeme do nemocnice nebo to, říkám, nebudeme to vůbec řešit. To lítko mi ani neoteklo, nebo ono tak jako stvrdlo. Chodil jsem dál, rozchodil jsem to víceméně. Ten den jsem normálně fungoval dokonce a měl jsem představu, že v podstatě ta zmije jakoby do mě nevypustila jed, nebo o tím si povíme později, nebo nějaký minimum jedu. Takže jsem trošku machroval před těma lidma, co tam byli, nějakým takovým stoickým přístupem, že si, no to kdyby mě kousla zmije, to já bych z toho byl
špatný? Říkám, ne, v pohodě. A víceméně jsem to neřešil. Asi 3 hodiny v pohodě a pak to začalo být trošku problematický. To lítko mi teda oteklo. Já jsem mezi tím potom už se vrátil domů. A jako byl jsem z toho takovej trošičku to, tak jsem to sledoval a říkám, dobrý, to už byl dávno byl nějak víc otrávený, že prostě, nebo nevím, jak to říct. Došlo k tomu, že já večer jsem dostal úplně paralyzující bolesti zad. Vyloženě jsem cítil normálně jak pod rentgenem, jak když je páteř a teď z toho mezi těma jednotlivýma obratlama vylízají ty nervy, tak jak kdybych to cítil úplně i z toho vlastně, jak to vylízá ty nervy nebo tak. Prostě úplně jsem si představil, ta bolest šla přesně po té páteři a já jedinou polohu, kterou jsem byl schopný zaujmout, která byla víceméně nebolestivá nebo minimálně bolestivá, tak bylo na zemi, na tvrdé zemi, na parketách jsem ležel a skutečně dělalo mi problém pohnout jenom trošičku pánví nebo tak, to už se partnerka začala jako strachovat, říkala, ať vzala sanitku, kam ne, ale to už jsem se začal trošku strachovat i já, protože to byl takovej pocit, který jsem jakoby nečekal potom s mým uštnutí. No a skutečně jako půl noci jsem teda jako ležel úplně narovno, s hlavou bez polštáře, na tvrdých parketách, protože jakýkoliv jiný pohyb na stranu centimetr, tak okamžitě způsobil bodnutí v té páteři. A jestli prostě ty nervy dostali nějak zabrat tím jedem, dělalo mi zle se i pohnout. Do to nějaké nervové paralytické jed, nebo nevím, jak to nazvat. Naštěstí, těsně předtím, než jsem skutečně té panice nějak podlehl, že umírám, nebo něco takového, tak ty bolesti začaly ustupovat. Začal jsem být trošičku pohyblivější. Já kdybych vám měl tu bolest v té páteři přirovnat, nevím, jestli jste někdy zažili, že jste si třeba natáhli záda a skutečně třeba ty spodní záda, že se s těma nemůžete, je tady velký větr, tak jestli to bude fučet, tak se zase omlouvám za špatný zvuk. Mám zase tu kameru, co jsem dostal, tak se omlouvám za špatný obraz, ale hold, buď tohle nebo nic. Takže ta bolest těch zad byla taková, když vás třeba chytnou spodní záda po cvičení nebo po nějakým pádu třeba ze skály, jestli to znáte, prostě ten týden, jak se pak nemůžete pohnout, tak vám to tam stvrdne, tak si to představte po celé páteři, od lopatek v podstatě od krku až dolů k bedrům a kdekoliv jste se někde pohli, tak okamžitě bodavá bolest. Bylo to takový hodně nepříjemný a hlavně hodně stresující na paniku. No ale začalo to ustupovat a v podstatě druhý den do rána už jsem byl v pohodě, už jsem zase nic necítil, takže jsem zase to nějak bez nějaké lékařské pomoci nebo bez nějaké intervence lékařů neřešil. To první uštknutí jsem řešil jenom nějakou chladnou vodou z začátku, tam ten otok nějak nepostupoval nic a to druhý jsem si zkusil vzít při té bolesti páteře prostě Ibalgin, ale nedokážu posoudit, jestli to vůbec k něčemu bylo, nebo jestli to bylo nějaký takový placebo. Musel jsem si to prostě odležet na té zemi těch pár hodin, než pravděpodobně ten jed se začal odbourávat z toho krevního oběhu a to tělo si s tím poradilo nějak samo. Takže to jsou dvě moje zkušenosti s uštknutím zmí. A teď obecně, abych řekl pár ještě takových věcí, něco z té přírody, co jsem vypozoroval. Teď vám chci říct, nejsem lékař, nejsem, kdo se tady má ohady, herpetolog, jo? Nejsem odborník tady v těchto věcech, takže věci, které vám teď budu říkat, jsou čistě moje subjektivní názory, nedoporučuji vám je opakovat ani je brát nějak v potaz. Určitě se najde v komentářích spousta odborníků, kteří to budou vidět všechno jinak. Ošetření rány. Myslím si, že úplně nejrozumější, co se fakt dá v našich podmínkách udělat, když vás ta zmije uštkne, tak je do nemocnice nebo zavolat si prostě sanitku. Ať už se cítíte nebo necítíte blbě, tak není vůbec od věcí, prostě, aby vás ten doktor prohlídl. Je to zadarmo, to zdravotnictví, platíte si to všichni z daní nebo z odvodů a není to až zase taková legrace to zmí kousnutí, jak to třeba může znít z těch mých dvou zážitků. Takže tolik, pokud máte tu možnost, máte každý mobil, zavolejte si tu sanitku, nikdo vám hlavu neutrhne, na nic nečekejte, v klidečku jim to tam řekněte, oni se budou ptát, jestli máte nějaký problém a co. A
kolivámi a tak a proběhu to s váma a myslím si, že vás do té nemocnice vezmou minimálně na vyšetření. Další věc. Jestli rozřezávat nebo nerozřezávat ránu. To se dřív jako radilo, že prostě rozřezat. Pak se říkal, že je to hloupost. Rána se rozřezává, nebo nám to vždycky na kurzi radili, pokud jste někde v džungli a kousne vás skutečně jedovatý had a nemáte přístup k rychlé lékařské pomoci v řádu desítek minut a nemáte ani nějaký sérum kvalitní, který taky je docela problém sebou mít, tak se má udělat všecko, i ty věci, které se nedoporučují v civilizaci. Takže když rozřežete ránu, tak ať tomu někdo věří nebo ne, tak dojde k tomu, že určitá část toho jedu se vyplaví z té rány zase tím krvácením a čím méně toho jedu skončí v tom těle lidským a musí to odborávat to tělo, tak tím líp pro to tělo. Takže ránu si rozřešte, když budete někde v džungli s Rambem tam někde řešit prostě nějakou válku a nemáte možnost nikam se dostat, tak určitě pro sebe udělejte aspoň něco a ne, že prostě jenom budete čekat, co se vám na ten jed udělá. Zpátky k té zmii. Nedoporučuje se to dneska už vůbec. Já bych to, když bych byl někde v lese dlouhodobě a nemohl nebo nechtěl bych využít tu zdravotnickou pomoc, tak bych si tu ránu rozřízl. Ta zmije, tam je výhoda, že ona má poměrně krátký ty zoubky, já nevím, snad něco kolem 5 mm, takže ona nekousne zase tak jako hluboko. A pokud máte v lékárničce třeba skalpelovou čepelku, jako nožem se o to ani nepokoušejte rozříznout si nějakou ránu, to si uděláte škaredou, rozklebenou ránu, kterou si infikujete a kterou si spíš přetnete nějakou cévu nebo tak, ale pokud máte skalpelovou čepelku nebo polovinu žiletky a skutečně můžete velice precizně do té pokožky zasáhnout a máte zdravotnický výcvik, samozřejmě, takže víte kde, víte kam, tak můžete si zkusit naříznout tu ránku mezi těma dvouma zoubkama, nebo tu ránku, která tam zůstala po tom uštknutí a buď tu ještě podpořit to krvácení nějakým vymačkáním, to zase je takový sporný, někdo zase řekne, že to ten jed rychle propracovává do těla. Já bych si ji nařízl a vymačkal, případně vysál. Ne pusou, ale extraktorem. Já pro tyhle ty věci nosím extraktor do přírody, protože těch zmí je víc, než by to člověk čekal. A není to věc špatný. Dostávám se k další otázce, jestli je extraktor dobrý nebo ne. Extraktory obecně, které se prodávají pro to civilní použití někde, já mám taky v armyshopu, kdybyste mi chtěli udělat kšeft. Mám tam taky extraktor na odsátí hmyzího jedu. Ale upřímně říkám, mají velice malou účinnost. Zvlášť bez toho naříznutí té rány, ten extraktor skutečně má relativně malou účinnost. Nicméně, je to prostředek neinvazivní, že vám jako nijak neškodí. Zvládne to udělat i laik. A tedy, jakýkoliv množství jedu, který se vám podaří dostat z té vaší rány nebo z toho vašeho těla pryč, tak vám pomůže tomu tělu se vyrovnat s tím zbytkovým jedem nebo tak. Nepočítejte s tím, že ten jed odstraníte všecek, nepočítejte s tím, že ho odstraníte 50%, nepočítejte s tím, že odstraníte 40%. Budete rádi, když tím extraktorem odstraníte 10 až 15% jedu, ale to není vůbec málo. Pokud do sebou máte, je to prostě plastová záležitost, tak proč ho nepoužít? Další věc, škrtidlo. Dřív se říkalo ránu zaškrtit mezi ránou a srdcem, pokud je to na končetině. Dnes se doporučuje ránu nezaškrcovat. Tady je potřeba říct jednak, že ta pravda je někde uprostřed. V tom smyslu zase si potřeba říct, co je to škrtidlo. Škrtidlo ve smyslu nějakého brutálního turniketu, který se používá při nějaké amputaci končetiny nebo při nějakém průstřelu.
proto, aby člověk nevykrvácel, tak ten se skutečně kvůli nějakému zmýmu uštknutí nepoužívá. Že tam to nemá příliš velkého opodstatnění kvůli tomu jedu a zbytečně to zase devastuje tkáň, bolí to jako hrom, zase to člověka to dál stresuje a nemá to větší nějaký význam tu končetinu si zaškrtit, aby se tam zastavil krvní a lymfatický oběh. Co smysl má, tak je sklidnění té končetiny, pokud je to teda ušknutí do končetiny, ruka, noha, tak určitě má cenu znehybnit, aby se nepohybovala. To z toho samozřejmě plyne, že člověk celkově by měl přejít do nějakého klidového režimu v sedě, v leže, nejlíp v leže, ale pokud se mu začne hůř dýchat, tak píš nějakou polohu, kde se mu nejlíp dýchá. A tu končetinu taky znehybnit, klidně do dlahy. A pokud možno zabandážovat ju, nějakou bandáži trošku omotat, aby se tam ten krevní oběh trošku zpomalil. Ne, aby se zastavil, ale zpomalil. A tím se omezí střebávání toho jedu, se té rány, tak se omezí do těla. To má poměrně důležitý účel. Pokud vás ta zmije kousne, štkne, tak samozřejmě ten jed je v první řadě v místě té rány, je tam lokální. Podle toho, jak rychle se začne šířit, tak do toho těla, tak to tělo je schopno na to taky nějak reagovat. Každé lidské tělo i zvířecí má schopnost ustát určitý množství jedu. Ale pokud ten jed přichází postupně, že se z té rány uvolňuje, z té lokální, ta krev ho roznáší po těle, tak on se samozřejmě, protože je to většinou látka bílkovinné povahy, tak on se začne velice rychle zase odbourávat. To tělo ho začne likvidovat těma svýma prostředkama nebo možnostma. A čili, když on se uvolňuje postupně, tak už to, co se uvolnilo, tak to tělo se to začne nějak zpracovávat. A je velká šance, že pokud ta dávka nebyla smrtelná, nebo byla někde tak poblíž té hranice, tak to tělo si s tím víceméně poradí. Ve smyslu, že to pro vás nebude konečná, že neumřete. Ale pokud dostanete naopak třeba dávku toho jedu, která se zase blíží někde té smrtelné, a podařilo by se, nedej bože, tomu hadovi, že těma zoubkama trefí cévu, takže to máte jak nitrožilní stříkačku, tak to je už problém, protože to se okamžitě roznese po celém těle a to tělo reaguje šokově, nějakým anafylaktickým šokem. A tam už i třeba relativně menší dávka než smrtelná, tak může udělat velký problémy. Anafylaktický šok, to je reakce těla na nějakou látku cizorodé povahy nebo na cokoliv jiného. Je to prostě alergická, dá se říct, že alergická reakce. Nepřiměřená toho těla na nějakou cizorodou látku. To je asi takový největší riziko úmrtí, protože se ten šok se rozvíjí velice rychle, poklesne krevní tlak. No, anafylaktický šok, to si můžete nastudovat, to zase, ať tady do mě nerije nějaký záchranář, ať tady neslovíčkaříme, že jsem řekl něco špatně. Pokud ošetřujete člověka, který upadá do anafylaktického šoku, samozřejmě zavolejte sanitku, pokud to nejde, je dobrý mít pro takovýhle situace, pokud jste medik, tak v lékárničce adrenalinové injekce. Nechci to radit, jakoby, že by to měl mít každý, to v žádném případě, je to už profesionální záležitost. Nicméně, myslím si, že by mě nikdo neměl vynadat za to, když zmíním, že adrenalinové injekce přímo s autoinjektorem, tak jdou velice snadno sehnat tím způsobem, nebo může vám je napsat kterýkoliv lékař, pokud je na to opodstatnění. Pokud máte v kartě, že jste alergik, nebo že jste měl takovou nepřiměřenou reakci po jídle, po velké námaze, po pichnutí včelou nebo tak, a budete si na to stěžovat u lékaře a on vám to zanese do karty, tak víceméně má právo vám před nějakým výletem napsat adrenalinové injekce v autoinjektoru, jeden nebo dva kusy, jako takovou zálohu, kdyby něco. A pokud to máte v té kartě, tak myslím si, že to normálně proplácí zdravotní pojišťovna. Autoinjektor, to je taková plastová trubka, tu si v podstatě, kde je všecko nachystané, je tam jehla, je tam pružina, je tam ampule s tím
s tím adrenalinovým roztokem, přitisknete si to na stehno. Když není zbytí, tak klidně i přes kalhoty, cvak, jehla vám vystřelí do stehna, vymáčkne se ten roztok do stehna, vy to ještě asi 10 sekund pevně držíte u stehna, aby se tam veškerý ten roztok dostal. Kdo říká, že to nebolí, tak to bolí jak prase, je to nepříjemný, zvlášť, když se vám povede trefit stehní kost tou jehličkou, to je prostě zážitek. Ale jako je to věc, jak relativně i laik, odborníci prominou, laik někde v lese může zvládnout anafylaktický šok svůj nebo kolegu. Což vám samozřejmě nedoporučuji, konzultujte to s lékařem a s odborníkama hlavně na internetu, kteří mají plnou hubu keců, nikdy nic nenatočijou a jenom prostě kritizujou videa druhých. Další věc, jestli zmije uteče, jestli je plachá, uteče. Ani náhodou. Zmije svým způsobem je plachá, nemá potřebu někde někoho lovit, něco většího než je myš nebo žaba, ale ona vnímá hlavně vibrace, když se k ní něco blíží, jo, nějaké půdy. Tak to v každém případě spozorní a určitě ty vibrace nějakým způsobem čte a rozmýšlí se, jestli to, co se k ní blíží, jestli je nebezpečný a jestli předtím má utíct. Ona uteče tak, že třeba když je blízko nějakého svého doupěte nebo nějaké škvíry, tak se odplazí metr dva tam zaleze. Jenomže logicky, kamarádi, vy když jdete a dupete, nebo jdete a klepete před sebou klackem, což je jako výborná věc, jako prevence před zmíma, tak prostě ona vás čte, ale jenom pokud jdete konstantně. A vemte si, jak rychle jdete. Vy jdete nějakých 5 km za hodinu a ona se plazí úplně daleko menší rychlosti. Takže ona třeba, když vás jakoby uslyší, nebo vnímá ty vibrace, tak ona se třeba odplazí do toho ukrytu, metr dva, a tam se schová někde pod větve, pod keřík, do ostružiní nebo tak. A tam vyčká, než vy přejdete. Ona rozhodně jako ne, že by prostě se zebrala a odplazila se 200 metrů pryč, to v žádném případě. Protože v tom lese kolem těch zmí pořád něco chodí, zvířata, něco, dupe to. To oni by nedělali nic jiného, než by jako utíkali, takže nespoléhejte na to, že zmije před váma uteče. Navíc pokud jdete víceméně nečitelně, nejdete nějakým přímým směrem, ale třeba sbíráte houby, sbíráte klesti nebo tak a pohybujete se takovým nějakým cikcak pohybem, tak ona neví, kam má utíc. Ona vás nepřečte. A ona může se odplazit za 10 sekund metr nebo dva. A vy za těch 10 sekund ujdete kolik? Hodně. Takže pokud máte prostě smůlu, tak jdete a stoupnete na ní. Nebo dostanete se k ní. Nespoléhejte na to, že zmije před váma uteče. Pokud děláte jakoby vibrace tím, že dupete, tím, že tlučete klackem. Tloust klackem před sebou je dobrá věc, že pokud je tam zmije, tak když k ní přijdete, tak ona vlastně začne vyhrožovat prudkým syčením, když už jste u ní. A buď teda prudkým syčením bude vyhrožovat, když už máte 20 cm nohu, nebo 20 cm ten klacek, což je fajn. A když ona zautočí na klacek, tak to vám absolutně nevadí. Další taková častá otázka, jestli zmije útočí nebo neútočí. Zmije obecně je velice klidný tvor a kromě lovení potravy, kořistí, nějakých skutečně myší nebo něčeho takového, tak nemá důvod útočit, protože nevyhraje. Útočí až úplně v nějaké totální sebeobraně, že už skutečně zaženete někam do kouta, šťáte do ní klackem, nebo na ní stoupnete, nebo něco takového. Pak útočí a uštne. Ale to zase já není pravda. Útočí, vyloženě aktivně útočí, aktivně za vama. Ta zmije se plazí a chce vás uštknout, tak často útočí zmije poraněná. To jsem viděl několikrát, jednou dokonce i na silnici prostě jeli jsme a auto před náma i přejelo část těla, ocas. Já si myslím, že ta zmije musela vychudit šílená bolestí. Jsem prostě zastavil, vystoupili jsme a šel jsem se k ní podívat a skutečně ona prostě zvedala tu hlavičku a podle těch otřesů a prostě plazila se přímo na mě, tak já jsem před ní ustupoval, několikrát jsem změnil směr úplně jako do boku, vždycky se otočila, utočila prostě na mě, nechal jsem mu doplazit se blízko a už prostě se motala do té smyčky, jako do té, aby mohla uštknout.
zažil jsem lidi, kteří prostě zabíjeli zmí klackem a byla rozšlehaná a taky prostě utočila, jo, jako snažila se, to už tam, už to je o tom jejím přežití a pokud ona si myslí, že je skutečně ohrožená na životě, tak už ji utočí. Takže i zmije, která je klidné povahy, tak pokud se vám podaří někde poškodit, takže je zraněná a cítí bolest, tak utočí. Další věc, jestli je kousnutí zmije nebezpečný, co se týče toho jedu. Zmije má poměrně silný jed, to se jakoby neví, ale ve srovnání s nějakýma jinýma hadama i nějakýma cílkrajinama, tak má relativně silný jed. Velká výhoda je v tom, že ho nemá moc. Takže kousnutí, já nevím, nějaké kobry, jo, nebo nějakého křestiše s tou naší československou zmí se nedá moc srovnávat, protože to je naprostý minimum, který on na toho jedu dodá. V nějaké odborné literatuře se píše, že zmije nemá většinou obsaženou tu smrtelnou dávku pro člověka. Což je takový trošku sporný, jo? Tady bych zase řekl, že je to blbost, protože ono těch výzkumů se nedělalo zase tak moc. Oni se dělali nějaký odběry, něco se prostě zkoumalo, ale jestli oni zkoumali pár desítek zmí z nějaké lokality nebo tak, nevím přesně, jak se to zkoumalo, ale nespolíhejte na to. Vždycky, když vás zmije uškne, vždycky je lepší prostě vyhledat tu lékařskou pomoc a nespolíhat na to, že nemá dostatek jedu. Je velký rozdíl, nebo takhle, ten jed, hlavně od té zmije, tak hodně záleží na tom, jak velkou oběť ona uštkne. Úplně jinak se ten jed bude, nebo úplně jiný zdravotní problémy, bude ten jed způsobit ženě, která má 55 kg. Úplně jinak lehčí průběh, stejný množství jedu vyvolá u chlapa, který má 95 kg. A daleko větší problémy vyvolá ten jed u dítěte, který má 35 kg. Jo? Takže tam je to, ten jed zmije je hodně závislý na tom, jak moc se rozředí v tom organismu. Takže čím větší organismus, čím víc tkání, tím víc on se rozředí a dá se předpokládat relativně hladší nebo méně komplikovaný průběh té otravy. Pokud nedojde k alergické reakci a nedostane ten člověk anafylaktický šok, což je schopná způsobit i včela. Poslední taková zajímavost, která není úplně vyzkoumaná, ale hodně tomu nasvědčuje, že zmije můžou mít různý druhý jedu. Jo? Prostě, že třeba na jaře ten jed té zmije má trošku jiný složení, jed mladé zmije má taky trošku jiný složení, než prostě jed nějaké staré zmije. Je to tím, údajně, ale není to úplně vyzkoumané, je to údajně tím, že zmí jed slouží hlavně jako prostředek k lovu. A mladý zmije ho mají trošku v jiném složení a účinnější, než takový ty starší zmije, protože oni potřebují mít účinnější jed, protože ještě nejsou tak zkušený, než ty starší zmije v tom lovu a jsou malí, takže mají toho jedu míň, tak potřebují, když něco ušknou, aby to zdechlo fakt určitě rychle a honem, takže ten jed je údajně účinnější. A tohle by mohlo být jedno z vysvětlení. To říkám jenom jako takovou perličku. Bohužel to znamená, že nejde teda kvantifikovat nebo přesně odhadnout, přesně říct, jak se zachová ten jed ve vás, co konkrétně, jaký koktejl těch jedovatých látek dostanete vy a jestli to bude víc sobě na nervy nebo víc lokálně, co se týče nějakého otoku. Tím chci říct, že každý to kousnutí té zmije je prostě jiný. Při zmím kousnutí, což jsem teda taky zažil u slečny, tak vás může ohrožovat nejenom ta samotná otrava, nejenom anafylaktický šok, který se může rozvinout, ale i panická reakce. Přiznejme si, jo, jako kousnutí hadem je to takový divný. Prostě my moc na hadi nejsme zvyklí, pokud nepatříte mezi těch pár, kterým se hadi líbijou. A víte, co udělá s babou, jenom kdyby na ní spadl pavouk, a to jí nemusí nic udělat, jo, tak je schopná se zranit nějakým skokem nebo nějakým lezením do výšky, a to ten pavouk nic neudělá, začne hysterčit, dostane šok, dostane panickou reakci. To je věc, na kterou se dá pomalu i umřít. A teď si představte, když vás ještě jakoby kousne had, jo? Že prostě třeba to děvče, nebo to dítě, nebo i ten chlap, prostě si řekne, no tak, teď mě kousl had a teď jako co. Ono jinak to vypadá, když si přečtete na internetu, že
že po zmíním ušknutí neumřete, ale jinak to vypadá, když jste někde v horách, skutečně ta lékařská pomoc je daleko, tak na tu psychiku, jo. Tím, to, že jed není většinou smrtelné od té zmije, tak to neznamená, že vám po něm nebude sakra zle, jo, že prostě budete zvracet, bude vás všecko bolet, budete malátní. A teď si prostě ještě k tomu dáte nějaký ty představy, že asi umíráte, jo, chlapi umírají na rýmu, takže ono to není tak úplně jako příjemný. Skutečně vám bude blbě, budete třeba i hůř vidět nebo tak. Ty symptomy můžou být strašně různorodý. Nedej bože, ještě přejít do toho anafylaktického šoku. Chci jenom říct, že vlastně může i ta panická reakce toho ušknutého, třeba té holky, nějakého děvčete, který začne hysterčit, začne brečet, prostě začne se chovat úplně nepředvídatelně, tak to může být jednak taky až zdraví ohrožující a jednak i na vás jako na člověka, který má takového člověka ošetřit nebo mu pomoct, tak to může působit taky dost depresivně. Nebudete vědět, jestli už je to ten anafylaktický šok, zvlášť, že si prostě neznáte ten průběh nebo co s ním prostě je. A je hodně těžký zachovat v takové situaci chladnou hlavu a toho člověka nějakým způsobem sklidnit. Takže to jsem chtěl k tomu ještě říct. Říká se, že až 50% uštknutí zmíjí je takových pohodových, že ta zmije nevypustí ten jed, jo, jako do té rány. Že prostě kousne, jako aby kousla, aby to zabolelo těma zubama, ale nevypustí ten jed. To nevím, četl jsem to někde, že 50%, nevím, jestli je to pravda. Dává smysl, když prostě půjdete někde kolem zmije a dostanete se jí do velké blízkosti, tak ona prostě na vás zasyčí, aby vás upozornila a potom uštkne. Pokud někde běžíte nebo jdete a skutečně stoupnete vedle ní, tak ona zasyčí a uštkne v podstatě okamžitě. A může to být takový to varovný, jako abyste utekli, takže tam nebude žádný jed. Počítejte ale s tím, že pokud na zmíjí stoupnete, že vlastně způsobíte tu bolest, tak ona vás uštkne a pustí do vás, co má. Jo? Pustí do vás veškeré jed, co má, protože tam bojuje o život a tam může, to je buď a nebo. Ona si tam myslí, že je to buď a nebo, že už je to poslední šance, takže vás uštkne a dostanete plnou dávku toho, co v sobě má. Nevím, co bych k tomu ještě tak jako řekl. Mně nešlo o to, abych vám dal nějakou radu, jak se zachovat. Spíš jsem si teďka prostě v hlavě doloval ty zážitky za ty roky, kde jsme potkali ty zmije a jak jsme se jí snažili ověřit, jak moc třeba jsou plachy, když někde vidíte spící zmíji, tak jinak člověk dojde až k ní, že skutečně ona může jít prostě 6 lidí s těžkýma batohama a přijdete ke zmíji, která leží na zemi, stočená, chrápe, stojíte vedle ní a začnete dupat a ona se teprve začne nějak kdyby rozvinout a očichávat tím jazykem a vůbec kontrolovat, co je. A i když tam jako dupete, tak je hodně dlouho trvá, než ona se rozmotá a začne nějakým směrem se odplazovat, jakože v uvozovkách utíkat. A ona uteče třeba jakoby z cesty a zaleze pod takovýhle roští a tam zůstane schovaná, takže to není, že by vám utekla, od vás utekla 10, 15, 50 metrů. Ona zůstane schovaná a když prostě začnete sbírat klestí na oheň nebo něco takového, tak vás kousne do ruky. To jsem ještě zapomněl říct, že jak jsem doporučoval už ve víc videích, že je dobrý mít někde do lesa pracovní rukavice, kterýma si šetříte ruce, když prostě něco taháte, stavíte nebo tak, takže si šetříte prsty, což je prostě pravda. A je to dobrý v tom, že když něco sbíráte ze země a byla by tam ta zmije a kousne vás do pracovních rukavic, tak jednak je dost pravděpodobný, že ty rukavice ani neprokousne, pokud jsou to nějaký kožený nebo koženkový. A jednak i pokud ano, tak ty zuby skutečně vás škrábnou úplně jako na povrchu a to zase podstatně omezí to vstřebání toho jedu. Čím je ho prostě méně, tak tím je větší pravděpodobnost, že člověk to v pohodě přežije bez nějakých dlouhodobějších zdravotních následků. Takže rukavice s sebou, já už nevím, co bych k tomu řekl. Zmije před váma neuteče, jenom se odplazí do nějakého bezprostředního ukrytu. Jo, ještě velký nebezpečí je, když přespáváte, to jsem úplně zapomněl říct, když přespáváte v lese, tak za teplých nocí nebo prostě vůbec přes léto nebo tak ty zmije jsou aktivní i v noci. A takže vy někde spíte na karimatce
přitahujete pozornost nějakých myší nebo tak a ty zmije jdou samozřejmě za něma, jdou i za teplem a ta zmije neví, že vy prostě ležíte ve spacáku nebo tak. Ona vnímá nějaký objekt, který jí voní, který se nehybe, který vyzařuje teplo, který jí připomíná nějakou díru, kam se dá třeba vlíst. Takže se vám klidně může stát, že vám zmije vleze do spacáku, že vám zmije vleze do stanu, to si myslím, že i někdo z vás i zažil, že vám zmije vleze do batohu, který máte někde položený a vy pak to ráno hodíte na záda a kousne vás do krku nebo prostě začnete hrabat nějaké věci a klidně můžete mít v botě nebo klidně můžete mít v batohu zmiji. Na to velký bacha. To jsou prostě věci, které se stávají, ne zas tak často, ale pokud ta zmije je aktivní živej tvor a ona prostě jí nevadí váš pach, jo? Jako spoustě zvířat nevadí váš pach. Lidi si myslí, že když nějaký zvíře vidí prostě člověka, nebo tak, že se mu snaží utíct nebo tak, ale ty zvířata zas tak jako neutíkají. Oni prostě poodběhnou, nebo se poodplazijou, nebo to, ale ty zvířata nejsou tak vystrašený, jak třeba my jako v lese, nebo spousta lidí. A to už je skutečně asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct, no kamarádi. Bylo to dlouhý, bylo to chaotický, ale to jsou moje zkušenosti se zmijema. Děkuji vám, že jste mě poslouchali, mějte se a ať se daří.